Dobrý den, já se jmenuji Vávra Hradilek a jsem vodní slalomář. Logicky tak u vody trávím skoro každý den. Nicméně volný čas taky rád trávím v přírodě a hlavně v horách. V samotném srdci Krkonoš se nyní chystá nový projekt apartmánového bydlení, který se jmenuje Apartmány svatý Vavřinec, což je jeden z hlavních důvodů, proč jsem se rozhodl na tomto projektu spolupracovat. V současné době přitom dochází v Peci k velkému rozvoji možností trávení volného času. Pec díky tomu zůstává na absolutní špičce v pořadí českých horských středisek. Jedním z důležitých počinů byla výstavba nové kabinkové lanovky na Sněžku. Nová lanovka přitahuje mnohem víc návštěvníků než v minulosti. Funguje jako nástupní místo mnoha letních i zimních tur. Ještě důležitější je pro Pec rozvoj lyžařského areálu. Ten se dostal do soukromých rukou a všechno se mění k lepšímu. Nejdůležitější je modernizace umělého zasněžování. To umožňuje zasněžit areál v mnohem kratší době. Propojením dvou velkých areálů, Pec pod Sněžkou a Černé hory, a několika dalších menších vzniklo největší lyžařské středisko v České republice. Je tu 41 km sjezdovek, skibusy propojují všechny střediska. Lyžování vás už tu nikdy nebude nudit. Ráno můžete vyrazit novou lanovkou na zahrádky, po obědě si zkusit úplně novou sjezdovku Hofmanky v Jánských Lázních a tam si taky můžete počkat na večerní lyžování, kde je nejdelší osvětlená sjezdovka v Čechách. To všechno úplně v klídku, pohodě a hlavně na jeden skipas. Celýský areál prochází velkou proměnou. Plánovány a postupně realizovány jsou nové lanovky i sjezdové tratě. Areál tak dostává špičkové parametry. Dnešní ski areál to je celkem 41 km sjezdovek a lyžařských cest. To je však pouze začátek. V plánu jsou mimo jiné lyžařská propojení Pece a Velké Úpy, Pece a Černé hory a další nové sjezdovky a lyžařské cesty, kterými se areál v budoucnu rozšíří až na 70 km. Pec to není jenom zima. Díky lanovkám s letním provozem se Pec pod Sněžkou stává středem turistických tras. A to nejenom pěších, ale taky cyklistických. Pokud se vám nechce do hor chodit nebo na lyže, tak je možnost strávit čas ve zdejším relax parku, kde máme bubovou dráhu nebo tady přes jezero lanový centrum. Počet letních návštěvníků Krkonoš neustále stoupá. I v létě najdete v Peci spoustu zábavy. Bude se tady líbit nejenom vám, ale i vašim dětem. Vaše děti se můžou nejenom bavit tady na těch krásných klouzačkách a úžasných prolizačkách, ale můžou se taky bezpečně naučit lyžovat v lyžařských školách, kterých tady je v Peci spousta. Do tohoto krásného horského prostředí, do centra Pece pod Sněžkou, naplánoval investor výjimečný projekt apartmánového bydlení Apartmány svatý Vavřinec, který bych vám chtěl představit. Těžko si představit lépe zvolené místo celého projektu. Při příjezdu do svatého Vavřince nepotřebujete sněhové řetězy. Nacházíme se přímo v centru obce, kde je vše na rozsah a přitom máme výhled na řeku a protější les. Okolo nás jsou veškeré obchody a restaurace. Nikam není daleko. Přibližovací vlek lyžařského areálu nebo zastávka skibusu jsou přitom vzdáleny pouhých 100 metrů. Ve svatém Vavřinci najdete na jednom jediném místě veškeré zázemí, které potřebujete. Přímo v objektu je supermarket s plným sortimentem. Jeho součástí je taky lékárna pro případ nečekaných zdravotních potíží. Přímo v objektu je restaurace a prodejna sportovních potřeb i servis lyžařského vybavení. Projekt na horách si těžko představit bez wellness. Naše wellness je originální krkonošské. Z části je veřejné, ale můžete si zde jednotlivé části pronajmout k vlastnímu soukromému využití. Pro setkávání s přáteli využijete lobby s recepcí. Můžete zde v klidu posedět u krbu nad sklenkou vína, zahrát si společenské hry nebo třeba sledovat na promítacím plátně sportovní přenosy. Na lobby navazuje vinárna s vinotékou. Vinárna může sloužit jako prostor pro vaši soukromou oslavu, jako školící či konferenční místnost. Ve vinotéce si můžete pronajmout box pro trvalé uskladnění vašich vín. Vaše oblíbené víno tak na vás bude čekat, až přijedete. Na venkovní louce potom najdete dětské hřiště a prostor pro grilování.
Zabavit se u nás můžete ne v jedné, ale hned ve třech hernách. Najdete zde jen na klasickou dětskou hernu plnou hraček, ale i hernu pro teenagery se stolním fotbálkem, počítači, herními konzolemi a promítáním filmů. Naopak pro dospělé je určena třetí herna s kulečníkem, karetními stolky, trenažerem golfu, stolem na ping-pong a opět promítáním. Vybere si tedy opravdu každý. Projekt Svatý Vavřinec se odlišuje od jiných českých projektů tím, že je inspirován v zahraničí. V Itálii, Rakousku a zejména ve Švýcarsku. Tyto zkušenosti nám dávají za pravdu, že dosavadní české projekty v lyžařských střediscích nebyly dělaný úplně správně. Na rozdíl od dosavadních českých horských projektů myslíme dopředu na to, že se apartmány budou pronajímat a vydělávat tak svým majitelům. Tento model nabízíme a je tomu uspůsobena architektura a design objektu i jednotlivých apartmánů. Apartmány jsou nabízeny ve čtyřech stylech vnitřního vybavení. Z těchto stylů si tak vybere úplně každý. Apartmány mají svoje uzamykatelné prostory určené pro věci vlastníků. Stejně tak jsou řešeny i skyboxy, které využívají vlastníci apartmánu, zatímco nájemce využívají jinou lyžárnu. Vlastník apartmánu tak nemusí řešit, co s vlastní výbavou v době, kdy je apartmán pronajímán. Vy sami si zvolíte způsob využívání vašeho apartmánu. Apartmán můžete využívat pouze vy, vaše rodina a přátelé bez komerčního pronajímání. Při druhé variantě apartmán sami nevyužíváte a chápete ji čistě jako investici pořízenou kvůli výnosu z pronájmu. My se o váš výnos postaráme prostřednictvím našeho profesionálního hotelového managementu. Při třetí variantě budete apartmán využívat pro vlastní rekreaci a ve zbývajícím čase jej dáte k výhodnému pronájmu. Spojíte tak příjemné s užitečným. Jednoduše si přes webový portál zarezervujete termíny, kdy budete chtít apartmán sami využít. Jinak od nás budete dostávat pravidelný výnos z pronájmu, který vám může pokrýt třeba splátky vaší hypotéky. Důležité je, že se nemusíte rozhodnout hned a že své rozhodnutí budete moci v budoucnu kdykoliv a jakkoliv změnit. Projekt Svatý Vavřinec vám nabízí prodej kvalitní prvotřídní nemovitosti ve skvělé lokalitě. V době, kdy nebudete chtít byt užívat sami, můžete jej dát pronájmu a hotelový management se o všechno postará. Bez starostí tak budete dostávat pravidelný výnos z vaší investice. Vedle toho sem kdykoliv v průběhu roku můžete přijet a udělat zde něco pro své zdraví. Od krátkých nenáročných procházek až po náročné sportovní aktivity. Možností je tady v okolí Sněžky bezpočet. Ať už vyjdete nahoru po svých, anebo použijete novou kabinovou lanovku, najdete tady přesně to, po čem je náš projekt pojmenovaný, a to sice kaple Svatýho Vavřince. Trvalý vysoký a pravidelný výnos z pronájmu na straně jedné a radost užívání apartmánu vámi a vaší rodinou na straně druhé. To je jedinečná kombinace, kterou jinde nenajdete. Na webových stránkách projektu svatývavřinec.cz najdete všechny informace o nabízených apartmánech a o výhodách našeho projektu. V případě vašeho zájmu vám kdykoliv vysvětlíme vše potřebné. Tak co, rozhodli jste se už pro nákup nového apartmánu? Pokud ano, tak je to skvělý a moc vám gratuluju. Pokud ne, udělejte tak co nejrychlejc. Byty na vás nepočkají. Ale ať už jste se rozhodli jakkoliv, budu se s váma těšit na viděnou v Peci. Ahoj.